Světovou tenisovou tour juniorů a juniorek do 16 let uspořádala ve dnech od 30. června do 7. července společnost Tennis Agents na tenisových dvorcích TCF Pórum Mariánské Lázně. Prestižního tenisového turnaje se zúčastnilo na 130 hráčů prakticky z celého světa. Základní skupinu máme 64 chlapců a 64 dívek, ale do kvalifikace se nám přihlásilo 75 chlapců, takže jsme museli udělat kvalifikaci, aby ta osmička postoupila do té hlavní soutěže. O letošní ročník byl eminentní zájem ze strany účastníků, a to nejen z evropských států. Byli tady dva účastníci ze Spojených států a dva z Austrálie, takže tudíž bych řekl, že se rozšiřuje destinace, odkud k nám jezdí tyto hráči. Vzhledem ke kvalifikaci se turnaj prodloužil asi o dva dny. A pak už se hraje každý den jeden zápas pro každého hráče, takže pak už to jde zápas od zápasu na každý den. Mariánsko-lazeňské klima rozhodně po celou dobu turnaje nepřinášelo očekávané letní slunečné počasí. Počasí nám celkem přálo až na dnešek a na úterý, kdy jsme museli teda přesunout 4 dívek na další den, ale dnes bohužel nám začalo pršet už ráno, časně ráno, a tudíž teď začínáme asi s hodinovým zpožděním a doufám, že dneska to finále dohrajeme do konce. Finálové zápasy byly na programu v sobotu 7. července, kdy hned po zahájení musely být kvůli dešti zápasy přerušeny. Z dívek nám zůstala Šipakina, jako druhá nasazená Ruska, a hraje s naší hráčkou Sabinou Machalovou. A z kluků tady jednička zůstal Čech Daniel Orlita a hraje s Němcem Timem Handlem. Je to tady strašně pěkný, moc se mi tady líbí a jsem strašně ráda, že jsem se dostala až do finále a pokusím se i vyhrát. Zatím jsem odehrál ještě ani necelý game. Já si myslím, že pokud vydržím hrát, co jsem hrál celý turnaj, tak bych to měl vyhrát. Tak já hraju to, co umím, a snažím se prostě tlačit, hrát agresivně a snažím se prostě všecko dávat do kurtu. Když každý rok máme poháry a přidali jsme nějaké věcné ceny od sponzorů, takže dá nějaké tašky, ručníky a různé takové drobné předměty a dárky. Za domácí klub úspěšně bojovaly dvě hráčky. Nikola Nováčková se dostala až do semifinále, kde po boji prohrála, ale odnáší si třetí místo, a jedna z nejmladších účastnic, Nelly Jandová, udělala dvě kola, dostala se až do šestnáctky, což je veliký úspěch, si myslím. Poděkování patří všem, kteří se jakkoliv na této akci podíleli. Tento turnaj financuje společnost Tennis Agents a pomáhá nám samozřejmě za podpory města Mariánské Lázně a kraje, a také i Lázně nám byly nějaké ceny do turnaje, takže za podporu těchto sponzorů, kterým tímto poděkovat. Pořadatelé i hráči byli nadmíru spokojeni a již nyní plánují a těší se na příští ročník. Plánujeme určitě další, protože si myslím, že tady celkem turnaj hráči oblíbili, chválí se tady, chválí se i naše město, takže určitě budeme dělat další ročníky dál. Vítězství si nakonec ve finálových zápasech vybojovali čeští hráči, Sabina Machalová ze Zlína, která zvítězila nad Ruskou Alexandrou Šipakinou 6-4, 6-2, a Daniel Orlita z Luhačovic přemohl Němce Tima Handela 6-4, 6-4.